Ahoj. Dělám teď video z jiné perspektivy, protože jsem na zemi a jde to ze mě. Já jsem opravdu jako na zemi zrovna. S tím vším, co se děje v té rovině té osobnosti. Já jsem chtěla říct, že jsou dvě roviny. Ta božská. A pak je ta rovina tady toho já, té iluze toho já, té osobnosti, která má různý vrtochy a má tělo a má spousta práce. A pak je to božský, který je dokonalý, to je ta naše duše je čistá. Naše duše je čistá, nepotřebuje čistit, to je jenom to naše tělo. To je jediné, co tady máme za úkol. A tak to říkám, aby se to nepletlo dohromady. Protože je to pak těžko uchopitelné. Ať se to snažím uchopit, jak se to snažím uchopit, tak to nelze uchopit tak, aby to bylo čitelné. Protože jsme vědomí a to je Bůh a to jsme my. Naše vědomí je Bůh. A to jsme v první řadě, to nefyzické já. Ale jsme tady v těch tělech. Hrajeme tu hru té mysli. Protože máme tělo a tam má mysl. A to je náš jediný úkol. A to, co děláme pro svět, jestli ovlivníme tisíce lidí a přivedeme je k míru, nebo držíme ruku jednomu člověku, to má úplně stejnou váhu. Protože naše hodnota je v tom božství. V tom vědomí. Promíchat to božské s tímto. Na co právě teď koukáš. To iluze toho odděleného já. Tohle to je ten avatar. To je dokonalý simulátor na prožívání. To si projektuje ven svoji realitu. Co si tam projektuješ ty? Baví tě to, na co koukáš. Mě to baví. Samozřejmě člověk spadne jakoby do toho, jako to začne vypadat vážně. Vždycky, když to bereme vážně, tak je to ta temnota. Jakoby. Když jsme to vědomí, jsem sestoupila do té temnoty, aby se mohlo uvidět to světlo, samo sebe. Takže tam spadne jako spadnu tam častokrát do té temnoty, do té vážnosti, ty těžkosti, kde si to všechno prožiju vždycky na úrovni té osobnosti a pak je na čase tam vnést to božské. Teda jenom je v každém okamžiku všude přítomný ve všem a ve všech. Nám se prožívá. Takže je všechno v pořádku. Na úrovni té osobnosti samozřejmě v té iluzi to oddělený já není všechno v pořádku. Ta mysl pořád polarizuje. Špatný, dobrý. Musím udělat toto, aby toto. Teď je potřeba toto, aby bylo toto. Přitom si ta mysl to, co je, tvoří. Takže to je jenom, my jsme vlastně jenom to, čemu věříme, že jsme. A když věříme, že to je tento způsob, je ten správný, tak tento způsob je ten správný. A nemůže být proti tomu, čemu věříme, jenom můžeme uvěřit něčemu jinému. Což je jako masakr prostě koukat na ten film, přesně jako se vidí člověk, jak se to děje před jeho zraky.
Nevidí za zraky už, že když uvěří něčemu jinému, že se to bude dít jinak. To je hrozně jako těžký, že jo? Koukat na něco, že to je nějak. To je s tím kvantovým fitness třeba a vůbec kvantování. A prostě má zpoždění ve hmotě, takže ta myšlenka se tvaruje tu hmotu, se otiskává do té hmoty nějaký čas. Protože žijeme v času a prostoru. Podle toho, jak silná je naše víra. No a to je prostě úroveň tady té hmoty, té osobnosti. To je tady prožívání se v té hmotě, v tom odděleném já. Kdy vlastně každý ten pohled té bytosti nebo té hmoty jako má unikátní svůj pohled podle toho, jak byl tvarován na ten svět. A to je vlastně to jako bohatství toho vědomí, že může neustále jako expandovat, protože má na to tolik pohledů. Třeba tam najít nějaký balanc mezi tím, co je, tím, co může být. A tím vším, co je to vědomí, ta nekonečná inteligence. Dát mu důvěru, že to zařídí všechno. Že to je naše právo. To je naše přirozenost. Aby o nás bylo postaráno. Jenom důvěřovat. A jakmile tam dá člověk ty strachy v té osobní rovině, té osobnosti, tak to je vlastně nedostatek důvěry. Jaj, mějte se krásně. Skladejte básně, tancujte, zpívejte. No buďte svoji, buďte v sobě. To jo, nemůžete dát světu víc nic, než když budete v sobě a budete sami sebou a budete věřit tomu, co vám slouží, co vás baví. Budete se dívat kolem sebe, co se vám děje. A tady tomu věřím, že to je tak. To se mi to děje pořád dokola. No, stejný myšlení, stejný zkušenost. V té hmotě, jo? Jak samozřejmě Bohu je to jedno, že no, nesoudí a nehodnotí, jenom se prožívá skrze všechny. A tak ale to je ta hra. Ta hra života. Na kterou je prostě úžasný návod, jak hrát toto život prostě v Biblii, nový a starý zákon. A my máte všechno. Já ji teď nemůžu zrovna najít doma, ale už se zase do ní půjdu podívat. Čau.